Program Kruhu přátel hudby pokračuje i v novém roce. Druhou polovinu sezony zahájilo koncertem Trio Českého rozhlasu. Mladí hudebníci vystoupili ve velkém sále Městského kulturního střediska ve středu 22. ledna. Úvodní část programu patřila žákům Základní umělecké školy Tišnov. Daniel Smolka a Anna Drlíková zahráli se svojí učitelkou Olgou Spilkovou zámeckou svitu pro tři klarinety. Trio Českého rozhlasu zahájilo koncert rozsáhlou čtyřvětou skladbou Ludvíka van Beethovena Trio C-dur pro hoboj, klarinet a fagot. Během večera pak hudebníci představili posluchačům průřez svým obvyklým repertoárem, zahrnujícím autory od baroka po 20. století. Specifikum, co vystihuje náš soubor, já si myslím, že to je to, že jsme jakoby to Trio Českého rozhlasu, jakožto Trio veřejnoprávní instituce, a snažíme se v podstatě propagovat jako tu českou hudbu hlavně. No. Skladby respektujeme z velké části, řekl bych třeba z 90%, a z těch 10% si tam vytvoříme něco, co se nám třeba líbí samotným. A to je to umění, aby jsme si tam třeba něco přidali. Po úvodní skladbě následovala díla českých autorů. Mezi prvními zazněla zkrácená a pro potřeby tria upravená verze Smetanovy Vltavy. Známou melodii vystřídal slovanský tanec číslo 7 C-moll Antonína Dvořáka. Do 20. století přenesla posluchače optimisticky laděná skladba Iši Krejčího Trio Divertimento. Dost skladeb hrajem z 20. století, hlavně těch českých autorů, čili tam si myslím, že docela máme jako na výběr, ale většinou je to na dohodě jako nás všech třech, no. Takže vždycky se spíš tak jako dohodneme a něco najdeme a začneme to cvičit. Z velké části to jsou skladby vyloženě pro hoboj, klarinet a fagot. Trio ve složení Lukáš Pavlíček, hoboj, Lukáš Dittrich, klarinet a Libor Soukal, fagot, vzniklo ze členů Symfonického orchestru Českého rozhlasu, v němž i nadále působí. Jeho cílem je podporovat a zachovávat hodnoty české kultury doma i ve světě.